11. ročník mužáckého kosení lůky se vydařil. Přestože to ještě ráno vypadalo, že se akce díky dešti nebude moci konat, nakonec se slunce nad Bulhary usmálo. Dokonce se kosení zúčastnilo rekordních 10 družstev. Dnes tu máme 11. kosení lůky v Bulharech, který pořádá mužácký sbor Pulgárčané. Jak vznikl tady ten nápad? Ten nápad vznikl už před lety, tím, že teď vlastně 2 roky jsme nekosili, tak bych řekla, že to bude téměř už skoro 15 let. A bylo to vlastně tím, že bylo potřeba v té obci pokosit lůku. Kdyby jsme to od začátku věděli, tak už zveme jenom hornou sůču, protože to jsou robotické sekačky. Jo, to prostě ti chlapi najedou a ti jedou a musíme je zastavovat, aby se zastavili. Ti jsou opravdu výborní jako sekáč. Dneska tu máme s námi vlastně je 10 souborů. A teď momentálně kosili vápenice a máme tu vlastně i ty zahraniční, takže zase opět horná sůča. Pulgarčané zahajovali, Ratíškovice třeba, Nosislav, Němčičky a ještě spoustu dalších. Je to formou soutěže? Je to formou soutěže. Kosí se 3 minuty a potom je 3členná skupina stavená ze samých žen. Musíme doplnit chlapa, protože my potom čučíme potom chlapovi a nehodnotíme pořádně ten pokos. Ale hodnotí se výška stébla, délka pokosu, šířka pokosu. Od mužáků jsme se dozvěděli, že mají svého osobního přeborníka sekáče, který se na tuto důležitou roli celý rok svědomitě připravuje. Jak jste se stal pulgárským sekáčem? Tak to byla úplná náhoda. Byl jsem tady na návštěvě zrovna v pátek u kamaráda Bedřicha ve sklepě. No a večer, když jsme měli trošičku náladu, tak mi říká, že určitě přijdeme na kosení, ale že mají problém, že nemají svého sekáče. Tak jsem říkal v tom ovínění, říkám, to bude v pohodě, já tam dondu, jo. Tak jsem došel a už mi to zůstalo. Myslel jsem si, že to je pouze na tom jednou, ale pak už mě nepustili. Kolik ročníků jste vyhrál? Nevyhrál jsem žádný, já tady hrdě reprezentuju Pulgárčany, abych jim neudělal ostudu hlavně. A dneska se vám dařilo? Celkem to nebylo špatné, ale mohlo to být lepší. Co všechno se hodnotí? Hodnotí se nejenom délka toho pokosu, ale samozřejmě šířka a kvalita, ať nezůstává stát tráva zatím. Soutěž probíhala tak, že každý soutěžící soubor nastoupil k mikrofonu, jejich osobní sekáč se postavil s kosou na startovní čáru a bylo odstartováno. Soubor pozbuzoval svého sekáče svými oblíbenými písněmi, což dodalo celé akci tu správnou atmosféru. Jak je náročné připravit takovou akci, jsme se zeptali organizátora akce pana Bedřicha Póly. Každá tady příprava takovéto akce je velmi náročná. My v podstatě se kolem toho točíme už víc jak týden, jo, kde musíte všecko koupit, nachystat, ale jinak už předtím vlastně se obesílají všechny soubory a to je někdy už kolem ledna, nebo už v prosinci se obesílají soubory, aby si to mohli dát do plánu, aby přijeli, musí vám to potvrdit. Takže v podstatě se točíme už od loňského roku kolem tady tohoto. A jste spokojen s účastí? Tak asi myslím na to, že nám zapršelo trošku, což je třeba pro předsedu JZD velmi dobré, protože si stěžoval neustále na déšť. My, i když nám trochu zapršelo, tak ano, jsme spokojeni. Jo. Odkud vám přijeli soubory? Tak nejdál, kde přijeli soubory vlastně z největší dálky, tak to je Horná Suča a je to na okrese Trenčín. Potom jsou tam chlapci z Vápenice, to sousední vesnice, kteří zpívali vlastně předminule tady před těma mužákama a jinak je tady Josefov, Nosislav a tak dále, jako Váltice, jo. Ale ta Horná Suča nedal. Jak tuto akci podpořila obec? Tak obec nám vyšla vstříc s tím, že nám vlastně zapůjčila obecní pracovníky, kteří nám pomohli postavit vlastně tady tyto stany, navozit nám sem veškerý ten materiál. Starosta nám zapůjčil vlastně obecní aparaturu, která se koupila na tyto akce, takže obec nám vychází maximálně vstříc. Jaké další akce připravujete? Tak teď vlastně z příštích akcí, tady je v červenci, tady bude vaření gulášu, kterou pořádá obec Bulhary. Potom tady budou vlastně v srpnu hody tradiční, kde budou otevřené sklepy v pátek, bude to lani po pulgárských sklepech, pak budou sobota a neděle hody. V srpnu, konec srpna. Takže bychom rádi pozvali na tady tyto akce, které budou následovat, lidi, kteří mají zájem o folklor, rádi se baví, rádi zpívají
a kteří jsou nám všem příznivě nakloněni. Kdože potom výrobí